člověk v životě nabíde, tak pro mě ty informace dneska jsou z půlky falešný, že nebyly o mně. A já jsem se chtěl dostat k jádru pudla, takže tím učením jsem vlastně jakoby hledal cestu zpátky k sobě. A myslím si, že dneska ta společnost to potřebuje jako sůl, protože každý z nás víme něco, a pokud se o to podělíme, tak každý z nás s tím povyroste. Takže mně se hrozně líbilo vždycky daný téma, že na to téma jsem si neuměl představit vůbec, jak k němu budu přistupovat. Třeba byl jsem hrozně překvapený z ženské energie, kdy ti někdo vlastně osvětlí, jak by to třeba mohlo fungovat. A ty najednou dostaneš jakoby druhý pohled na věc a můžeš ji jakoby vážit úplně z jiných úhlů. Tak nejlepší pro mě bylo zjištění to, jak příroda samotná dokáže léčit, kdy opravdu samotný Vision Quest, ať se mi to zdá nebo nemožný předtím, tak dneska vím, že stačí opravdu jít do přírody jenom a ona léčí sama, což jako Vision Quest byl toho důkazem, kdy já bych spíš vypích třeba takové věci, jako že byly nenaplněné emoce, které nějakým způsobem byly naplněny v rámci cvičení. Bylo jedno, jaký téma to bylo. Byly to témata nový, proto, když člověk jako je do nich zasvěcený, umí potom v tom životě líp s těma věcmi jakoby pracovat. To znamená nebýt osobní. Když jsem zaslechl něco, já jsem si to stahoval na svůj život, pak jsem zjistil, že to se mnou nemá vůbec nic společného, že to jsou jenom traumata, které na to reagují. Takže jako z těch důvodů velký posun v tom, že člověk neřešil věci jako dřív, takže byl to velký zlom. Jedna věc. A druhá věc, že vlastně jako v dospělosti to mužství patří a hlavně, když jsme se bavili o tom, že jsi chlap, mě to nešlo zkusit, protože jsem se tak necítil. A iniciace, ta byla skvělá v tom, že když si prostě ty chlapi si tě pozvou mezi sebe a zborově zařveš vítej mezi nás, nebo oni zařvou, tak mě spadl velký kámen ze srdce, že jsem najednou našel svý místo na zemi. A hlavně, když budu brát počátek samotného kurzu, tak se mi líbilo, že během 2 dnů toho prvního víkendu člověk získal opravdu solidní zázemí tomu, aby se mohl otevřít, což jsem byl hodně překvapený. Že... Jestli uvažujou, jestli už je to vůbec napadlo, tak prostě na nic nečekat, protože to člověk nevymyslí. Jak já říkám, že ženský nejsou ženskýma, chlapi chlapama, je to prostě to, že my v postupu času jsme přebrali ty cizí role, a tak je to podle toho tak vypadá, no, že se nikdo nemusí s nikým, a protože v úzovkách jsme z jednoty, tak se do jednoty musíme vracet zákonitě, protože nám to chybí. Ne, takovou tu věc, ten návrat k přírodě, těm primitivním věcem, tam prostě nacházím jakoby velkou hloubku té pravdivosti. Že jako, když je ta nástavba různých věcí, kterými si to vysvětluješ, omlouváš, ne, prostě to zazní několika slovech a když jsou tak výstižní, že to pojmou všechno, tak je lepší, ale například, no, by to dávalo smysl. No, třeba si do toho každý doplní to svý, co my neznáme.
Už se mi rýsuje otázka, já nevím, jak ji zformulovat. Stává se ti někdy, že třeba někde s někým mluvíš a přijde ti škoda, že on taky tímhle neprošel, že by se to chvíli dalo mnohem s nás a rychleji domluvit? To vnímám všude, že třeba sdílím jak po Facebooku nebo prostě s někým personálně tyhle ty pocity a dojmy a nepotkává se to, když ten člověk na to není připravený. Takže určitě je mi to hrozně líto, že to nemůžeš nabídnout každému, protože nikdo k tomu prostě ještě nedozrál. Pomáhá ti ta zkušenost se v životě vlastně jakoby orientovat líp v procesech, které se dějou, jakože třeba si uvědomíš, teď jsem uprostřed něčeho a ještě to potřebuje čas a vývoj, aby to někam vedlo. Tak je to jedna z mých vlastností, s kterou se vlastně nejvíc peruje ta prostě nedočkavost a horlivost a dokáže to člověka prostě přijít tomu, že zpomalí, je pozornější, protože když je člověk citlivější, tak dokáže předcházet některým věcem mnohem dřív, než dojdou do stavu, kdy už je to třeba i těžší řešit. Takže určitě ten přístup těm věcem je dneska jakoby pomalejší, citlivější. Tak já z tohohle materiálu už určitě něco dostanu. Já přemýšlím, jestli je nějaký téma, něco, mám tu pocit, že jsme něco opomněli. Nějaký pohled. No rozhodně ten program je tak pestrej, že i když tě to neosloví ze 100%, tak si z toho rozhodně odneseš věci, které tě